že teda vůbec ne. Čau. Ahoj. To prdhuje, nevidíme. A co je tam pro mě? Máš nějaký rozbitý telefon. Ještě jsi mi pak vytočila dvakrát. Já jsem si říkala, jestli... Narodno zase. Levá ruka, pravá noha, levá ruka. A pak tam. Salon. Už je ti teplo, vy? To zrovna dvě kamery. Marky? Bundu.